jsou ty svítilny, vole, beru kameru, vole, beru svítilny, vole, beru kameru. Jo. A jak všeho čes, to je to už slum trošku. Šimana, za tebou je mixér. Fuck! Tak se nám podíval. Půjdeme tam přesně, půjdeme tam mým stylem. Počkej, Allahu Akbar! To bych nepotřebuju. Ale, bacha hraje songa, takže tady někde nemák. Jménem Oddworld, myslím. A musíme natočit, hele, slimák, Gaijin. Je tady Gaijin. Gaijin. Počkej, se nechám, počkej, ne. Dobrý. To je mixer, bacha. Teďka to pravděpodobně nás full sendne. Tady, vole, páteř. Bacha, je tady. Do piči, vole. Co, já to mám tam. Tady kopne. Tady slime. Jo, tady slime. Užívám si to. Ano. Máme sami. Jo, Trix. Jo, můžete ho vidět pěkně. Tak pěkně Rotix pěkný. XD, vole. No a já vás nemám rád, takže vypadněte kundy. No. Počkej na mě, ano, staminku. Cristiano McDonaldo! Jo. Pojď sem. Vem tu kameru a natáčej mě, já se nechám taky bodnout. Vem tu kameru. No dobrý, 3, 2, 1, teď. Dělej doprava, sprinty, dělej. To je levá, vole, ty kokos. Dělej. Mý strany, vole. Šel si doleva, vole. Dělej. Já na staminu, dělej. Haha. Miramdy. Jsem dead. For real. Jo, jsem dead. Jo, v tom rohu, vidíš? V tomto rohu je kamera. Nekopej mě. Kamera, tam. Ty jsi nedal kameru. Tam dole na schodech byla kamera. Já vím, ale já si musím nabít tu staminu, chápeš? No a svik si. No a zkus rychle tu vem kameru a uteč do prdele, dělej. Kámo, vyškoli to. No a tam by měla být kamera, dělej. Vem jí a uteč do piči. A upaluj. Pičo, vem to! A upaluj. Utíkejte! Helikopter! Au! Očekej, on tam nevykrál plyn. Hitler je neskurvený. Pičo, skurvený Hitler, vole. Plynovat jenom by mě chtěl. Šli nejden, vole. Fuj, vole.